Na začátku našeho vystoupení jsme de facto na konci adventu. Doby, kdy se máme připravit na to, že se Bůh sníží na zem a se stoupí sem k nám. Mnozí říkají, že nevěří v Boha, ale věří, že se Ježíš narodil. Všichni k tomu spějeme a advent je hlavně pro ženy dobou úklidu, třídění, pečení, chystání stromečku. Aby ty perníčky měly nádherné rohy. Aby ten stromeček byl ten nejkrásnější. Aby ty ozdoby se na něm špitily, co nejvíce špitit mají. A pak přijdeme k vánočnímu stolu a jsme znavení, upachtění a prázdní. A já vám moc přeju, aby to tak nebylo. Aby ten Ježíšek v jesličkách, které máme každý doma, byl to radostné, možná i vřískající dítě. Jak jste to zažili, když se narodili vaše děti, které plakali a chtěli maminku nebo tatínka a chtěli tu lásku. Tak aby ta láska přišla o Vánocích k vám.